Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady budeme mít nový upgrade v Pet Simulatoru 99. Je to největší update v historii Pet Simulatoru 99. Je tady spoustu nových věcí a už to jede. Už restartuju Pet Simulator 99. Na tohle jsem se třeba strašně dlouho těšil. Tak, teď se můžeme podívat, jak to všechno bude. Jsem teď strašně rád, co úplně... Mám v sobě úplně napumpovaný dopamin, ty vole. Pojďte. Vidíte, jak to bude krásně vypadat. Tak pojď. Připravil jsem si 430 000 gemů. A už někdo hečil Titanic emoji Corgiho. Rebirth 3. Yes. Piñata event, Clan Wars a minigamy nový. A budeme se střílet balónky. Ty vole. Další, pojď. Jo, já to koupím. Já mít rovnou udělat ten rebirth, já nevím. OK, jo, tady máme, proč je tady index? Jo, ten je mimochodem taky jiný, tady máte ještě nějaký trevardy. Tady máte zámek takový krásný a jdeme. Jdem na něj, pojďte! Yes! A jedeme úplně od začátku. Tak jsme tady. Slingy. Tak. Bum, bum, bum. Ano, dobře, chci pokračovat. To musím si přečet. Bum, bum, bum. Bum, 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 to máme. Wow, lucky bloky. Hej, tak to bylo. Jdem dál prostě. Abych to prostě všechno proletěl. Hele, a až budu jakoby někde dál, tak se vám ozvu. Tak, hele, jsem nějak zpátky, rychle jsem to nějak trochu proletěl. A když se teď podíváte momentálně do chatu, tak vidíte, že spousta lidí hečlo Titanica. Takhle naraz, kousek 5-4 minuty po upgradeu. Možná, že se nám zase bude opakovat to, co se stalo s X-ma s vajíčkama. Že to budou buglí textury, nebo prostě prohozený. Hele, kdo ví, je to možný, že jo? Uvidíme. Je možný, že tam bude zase chyba. Tak ty vole, kámo, jsem se na to tak strašně těšil. Bum, bum, bum. OK, tady to rychle poklikáme. Bum, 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 bum. Jedem. Pojďte, kolik Titaniců. Jo, já už můžu jít dávno dál. Bum, proletíme to, pojď, všechno. Já si aktivuju ještě nějaký potion, natěžení, coin potion, bum, a jdem. No, na to mám instantně. Ten potion ten je fakt dobrý. Bum. To mám instantně prakticky. No, tam to jsem měl. Pojďte, jak to rychle nabíhá. To je strašně dobrý. No, mimochodem, ještě když se tady koukneme do toho exclusive shopu. Kámo, to je hezký. Green Forest? Počkej, tam se musím frtnout. Kde je Green Forest? Já ho ještě nemám buto, sakra. Pojď rychle, pojď, jdi tam. Všechno je v Green Forestu, kde sakra Green Forest, je někde dál. Ale kde? Že to je blízko. Fakt je tady? Někde? Green Forest. Tady je Green Forest. A? No, podívejte zase. Tolik Titaniců, to se mi nechce věřit. Střílej, prostě už se portni, makej. To nic není. Je to Green Forest? Jo, je. What? To je buglí? To nic není. What? Dobře.
Ty kanony jsou teď mimochodem strašně zpomalený. Střílej, teď už by dávno jsem měl letět. No, vidíš. Tak, jedem, poušnej. OK, těž. 2,5 tisíce, není problém. Já jsem se ještě před updatem dal pety do daycareu. Mě zajímá, jestli tam teď budou. Teoreticky jako svým způsobem by tam asi být měli. Enchanted Forest. Kde je Enchanted Forest? Tam už jsem 100% byl, no. Ježiš, já jsem tam možná měl dojet hoverboardem, než kanonem. Ježiš, to bude zase na hodinu. Makej, střílej, to se ještě můžu farmit v klidu. Jo, je tady Lucky Block. Je to mega zabugovaný. Kámo, já jsem to ani nestihl, to je tak zabugovaný. Je to fakt zabugovaný. Tam se objeví jeden Lucky Block a nic. Mimochodem, jo, už jsou tady loadouty. Mimochodem... Slingshot. Jo, aha, tady ti. Tak já to startnu tady. Wow. What? To jsou mini Lucky Blocky. Jujuj. To je strašně rostnou. Jo, a z toho nám padají. Kam, tak to je mega hustý, i dobrý poušny. Jo, meteority koupíme. Tak pojď. Jedem dál, totálně musíme to prosvištět. OK, pety necháme těžit tady. Jo, hele, za 5 hodin. Pojďte! Mimochodem můžeme tady rovnou splnit jeden quest. Tak zkusíme jeden taky piňáta. Wow! Wow! Oh můj bože, kámo, tak to je mega, to je hodně dobrý. Kámo, to je strašně dobrý. Viděli jste, kolik boxů by z toho padlo? Schválně, mám to udělat ještě jednou, nebo já zkusím tady to party ten. Random event, jo, coin jar, jo. Teď myslím, že teď nebudem plnit, ale rovnou si tady odevřeme 6 těch. Tohle asi můžeme taky takhle. Charmstone, to jsme kdy dostali? Enchanty. Jaký jsme dostali? Nějaký dobrý. To je podle mě ještě z těch normálních, z těch boxů. Aha, ne? Jo, tak to bylo hodně slabý ten enchanty, no. Jo, TNT Crate, Rainbow Frugy, já jsem chtěl na jablka třeba 30 fruitů. Počkej, tady mám fruity, jo. Jo, 20 syny mohu mít, OK. Tak ještě jablka. Pojď, jedem. A dostal jsem nějaký reward, boom. Jo, už na to rovnou mám. Pojď. Tady free itemy, boom, klíč. Prostě musíme to prospintovat. Já se vám, hele, za chvilku ozvu, tak jo, čau. OK, hele, jsem zpátky. Mám tady prostě, no už jsem nějakou dobu farmil, vidíte, už jsem v další lokaci. Tady nějaký dárek, což nějaký ten present. Jo, to jsou ty další lokace. Protože to tady ještě před updatem podle mě nebylo, ale můžu se mýlit, nic není vyloučený. A zjistil jsem, že od nějakých lokací, když sem spawnete kometu, tak když máte nějaký už předtím gemy a vytěžíte tu kometu, tak vám to dá nějak kolem přesně, nebo nějak kolem toho, abyste si mohli koupit další arénu. Tady už na těch dalších mě to nefungovalo, ale to je taky možná tím, že mám jiný pety a tyhle ty, a ještě navíc mám aktivovaný coin potion. Třeba jako
docela jako hodně se to laguje, nebudu kecat, no. Komentář. On mě to vyžral, to je kamarád. Všechno boom. A jdeme dál. Wupa! Ale jako tady toho už doháním trochu. Ok, když se spadne kometa, rychle mu ji vzít, ať vidí, jaký to je. Všechno těžíme, prostě všechno. A on zase už jede pryč, prostě. Bum, kupujeme další arénu. Dárek. A ty dárky se nám sem nedávají. Použil jsem nějaký tam ty... Mám startnout piňátu? Ok, dáme random. Jo, aha. Co slingy? Jo, to má neomezený. Na to nepotřebujeme žádný ty. Jo, hele, tady už můžeme jít dál. Boom. Hello. OP potions, si koupíme. Con potion, tak ten budeme potřebovat. OK. Jako, je to dobrý, líbí se mi to. Každopádně, hele, já se vám zase lidi ozvu pozdějc. OK, jsem zpátky, proletěl jsem už několik těch lokací, tamhle vidíte ten 3. Robert. Teď tady momentálně těžím tu komentu. 9,5 tisíce do další lokace potřebujeme. Mám za play autokliker, že bych to asi v životě neuklikal. Takže asi jako řekl bych, že dobrý. Jako dobrý, nemám co jiného říct asi. Prostě, hele, zahrajte se to sami. Jo? Je to dobrá hra, i známá, hele, pokud vás to nebaví, mě to taky dřív nebavilo. To byla ještě éra Pet Simulatoru X. A já jsem třeba 2-3 měsíce předtím začal extrémně hrát, mě to strašně bavilo, nevím proč. Možná časem na to přijdete i vy. Hele, nikdo neví, jo? Ale každopádně, když tady pod to video teď napíšete svůj nick a důvod, proč by jsem vám měl něco dát, budu dávat nějaký gemy, tak ti, co napíšou, tak někoho možná vylosuju. A v příštím videu si to taky ukážeme. Špatně ještě tady klikáme. Taky klikám, nevím proč, když mám autokliker, ono to je asi stejně rychlý, i když možná trochu víc. No. Já se zkusím dostat jako co nejdál, jo. Protože to je dobrý, to se vyplatí. A jak strašně moc lidí, nevím, furt hačuje ty Titaniky. Podle mě to bude fakt bug jak minule jak bylo Christmas vajíčko. Protože jinak nevím. Pojď. Doufám, že mi ta kometa dá jakoby hodně hodně těch peněz prostě. Nevím, jak to mám říct jinak. Yes. What? Jo. Tak, já si vypnu autokliker, dobrý. A teď ho zapínám. To je 200 trilionů. Přijde mi to, nebo to jde rychlejc než u té komety? OK. Hele, já si myslím, že pro tady to video by to mohlo stačit. Napište mi ten nick a u dalšího videa hezky se mějte a čau.